Dámy a pánové, chlapci a děvčata, dovolte mi, abych zahájil dnešní, doufejme, že příjemné odpolední posezení. Val Solařová, základní škola Mánesova a já. Valentince Solařové ze základní školy Mánesova za její reprezentativní pěvecký projev a zahájení dnešního slavnostního odpoledne v tradičních prostorách naší otrokovické besedy. Milí hosté, je mi ctí a vážím si toho, že vás mohu opět i letos všechny přivítat na významné slavnostní události, jakou je ocenění pedagogických pracovníků otrokovických škol a školských zařízení a dobrovolných pracovníků v oblasti volnočasových aktivit dětí a mládeže. Musím se přiznat, že poslední rok, měsíce i týdny jsou náročné. Kolem nás se toho děje tolik, že má někdy člověk pocit, že život ho jen míjí. Že je usazen v rychle se pohybujícím vlaku, kdy vystoupit nelze, jen se občas podívat, co pěkného je kolem nás. Myslím, že takový pocit má možná většina z nás. Máme-li však společný cíl, vydáváme se za ním cestou přímou, nebo jen s malými oklikami. A to platí i pro směřování města. Na tomto místě však s klidem mohu říct, že náš společný vlak jménem školství zase popojel o značný kus dál. Zatím bez velkých nehod a svárů, ale naopak v družné pohodě, spolupráci a radosti ze všeho, co se povedlo. Konec konců v tom vlaku jedeme všichni společně. Občas je ale potřeba se zastavit a nadechnout. A je úžasné, že se nám to nabízí právě dnes, tradičně v měsíci březnu, který se nese ve znamení svátku Dne učitelů.
Srdečně vítám mezi námi starostu města pana Jaroslava Budka. Krásné odpoledne, dobrý den. Místostarostu města pana Jiřího Veselého, dobrý den. Od nového roku nového kronikáře města inženýra Petra Klokočku, pracovníka odboru školství a kultury, dobrý den. Paní Olgu Valovou z odboru školství, mládeže a tělovýchovy krajského úřadu Zlínského kraje srdečně vítám. A vítám také další osobnosti veřejného života a samozřejmě ještě jednou vás všechny přítomné, kteří jste přijali pozvání vedení města Otrokovice. Letos již po osmé město oceňuje pedagogické osobnosti za úspěšnou pedagogickou práci a za jejich profesionální a lidské kvality. Současně po čtvrté je vysloveno veřejné uznání pracovníkům, kteří se dlouhodobě dobrovolně věnují přímé práci s dětmi a mládeží ve svém volném čase. Rada města Otrokovice v letošním roce pokračuje v trendu ocenit osobnosti za každou základní školu, školu praktickou a speciální, školská zařízení a základní uměleckou školu. Pro příští rok rozhodla, že se budou oceňovat osobnosti všech škol a školských zařízení na území města Otrokovice a přidá se ocenění jednoho mladého pedagoga do 33 let za město Otrokovice. A já nyní prosím pana starostu, kantora a vašeho bývalého kolegu, aby přišel za mnou na pódium a požádala by ho o úvodní slovo. Tak, vážené dámy, vážení pánové, kolegové, přátelé, dovolte mi, abych vyjádřil radost, že se tady setkáváme zase v období výročí, kdy se často politikové zabývají školstvím, kež by jim to vydrželo déle než v tomto období. Já bych ještě trošku komentoval to, co teď zaznělo vlastně z úst Báry. My chceme přijmout do naší rodiny kantorů také ty zbývající dvě střední školy, které zřizuje kraj, protože si myslím, že tady mezi nás patří, protože samozřejmě, i když neučí jenom žáky z Otrokovic a z velmi přilehlých obcí, tak si myslím, že si zaslouží naši pozornost, zaslouží si, abychom jim také poděkovali za to, co odvádějí. A když jsem teď u té kvality práce, kvality školství v Otrokovicích, řeknu vám otevřeně, velmi často se ke mně dostávají informace, že tyto školství v Otrokovicích je opravdu na velmi dobré úrovni. Já jsem schopen to také vyčíst z inspekčních zpráv, které jsou nadstandardně, řekl bych, pozitivně naladěny, a také v minulém týdnu proběhlo setkání nebo společné jednání Rady města Otrokovice s Radou Zlínského kraje a bylo tam mimo jiné tedy vyslovená velká spokojenost s úrovní našich škol a za to patří vám všem velikánský dík. Nebudu mluvit dlouho, moc děkuji za odvedenou práci a přeji vám všem hodně zdraví a radosti z práce, kterou děláte pro děti a také pro město Otrokovice. Hezké odpoledne. Děkuji, pane starosto, a poprosila bych pana místostarostu, aby vás také pozdravil. Dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. Já se ptám, jsem trochu nesvůj, protože pamatuju doby, kdy určitě byl pro mě ten na druhé straně barikády. Ale a s odstupem času jsem si uvědomil, že v podstatě ten učitel byl ten, který mi dával ty vědomosti, učil mě. A díky tomu vlastně mohl jsem pracovat i na své kariéře, respektive i profesním růstu. Takže si myslím, že profese učitel je ta velmi důležitá, protože vy se staráte o ty generace, které přichází po nás. A ty mají potáhnout vlastně, když to řeknu, náš stát dopředu. Takže já vám ještě jednou děkuji, je ctí být pro mě tady s vámi a příjemné odpoledne. Je to váš den, tak si to užijte. Děkuji. Vážení, jak už jsem v úvodu naznačila, minulý školní rok byl náročný a prolíná se i do letošního.
Neustále řešíme celkové podfinancování školství, odliv kvalifikovaných pedagogů, nekázeň žáků na školách, problematiku speciálního školství, ale na druhé straně si vážím vedení města, které se snaží nacházet způsoby, jak pomoci nejen školským budovám, aby získali výrazně lepší tepelně izolační vlastnosti, ale všímá si především vaší práce. Stále je co zlepšovat i v interním pedagogickém působení. Bohatá paleta nejrůznějších soutěží, olympiád a projektových úkolů sice stimuluje k získávání nových poznatků, a to poměrně značnou část žadstva. Nicméně pořád přetrvává početná skupina těch, kteří zůstávají neteční, jsou víc a víc ohrožováni školním neúspěchem. A to tím spíš, že mnohdy jsou i sociálně znevýhodněni, nebo trpí malým zájmem rodičů. Právě na pomoc těmto dětem jsme zaměřili projekt Zvyšování kvality základního vzdělávání v ORP Otrokovice. Na tomto místě se patří vyzdvihnout dobrou spolupráci s vedením základních škol a také díky vaší osobní aktivitě a individuálním přístupem k téměř 300 žáků v Otrokovickém regionu se vám podařilo dosáhnout zřetelných pozitivních výsledků. A já vám za to velmi děkuji. Dalších momentů, které jsou společné pedagogickému usilování na všech třech našich základních školách, je velmi mnoho. Všude se akcentuje prevence nežádoucích jevů a bohužel všude se také naráží na nezájem rodičů právě z těchto sociálních vrstev, které jsou těmito jevy nejvíce ohroženy. Všude se zdůrazňují pravidla bezpečného internetu a varuje se před zneužíváním tohoto média. Všude se hledají cestičky, jak zpříjemnit prvňáčkům vstup do školy a šestákům ulehčit přechod na druhý stupeň. Všude se podporuje nejen čtenářská, ale i finanční gramotnost žáků. A všude jsou dokořán otevřena okna do světa díky intenzivní výuce cizích jazyků. A to i za přispění rodilých mluvčích a programu Edison. Všude se posilují zdravé vztahy uvnitř žákovského kolektivu i mimo něj. Červenou nití, která se táhla celým minulým školním rokem, byla baťovská výročí. Velmi oceňuji, že si školy všech typů tuto příležitost nenechali ujít a prezentovali se i na veřejnosti zajímavými aktivitami spjatými s historií firmy a našeho města. Poděkování patří také všem pedagogům mateřské školy Otrokovice. Mateřská škola se v minulém roce konečně dočkala rozsáhlé rekonstrukce zahrady školky na ulici Jošky a Burkové. A děkuji také mimo jiné za organizaci veřejných vystoupení, které jsou skvělou průpravou dětí pro přechod ze školky do školy. No a nedílnou součástí našeho výchovného a vzdělávacího systému je také Do domu sluníčko, které rozšiřuje prostor pro nejrůznější zájmové aktivity dětí. A já vám také děkuji za vaši obětavou práci. No a my se společně pojďme podívat na sestřih, jak šel život v našem městě minulý školní rok. We'll be right back.
těším na záznamy z narozeninových oslav našich dvou základních škol. V letošním roce si totiž připomíná 80 let od svého založení základní škola Mánesova a 40 let základní škola Trávníky, takže se budeme těšit na příště. Vážení hosté, nyní přichází slavnostní chvíle, na kterou všichni netrpělivě čekáme. Předávání ocenění významným pedagogickým osobnostem. Celkem jsme letos obdrželi 10 nominačních návrhů, z toho 6 na ocenění pedagogického pracovníka a 1 návrh na ocenění pracovníka volnočasových aktivit. Děkuji navrhovatelům, v našem případě ředitelům jednotlivých škol a školských zařízení. Výběr kandidátů byl svěřen jako každoročně Komisi školské a kulturní a následně Rada města Otrokovice schválila 7 z 10 kandidátů na ocenění. Věřte, že to byl úkol nesmírně těžký, protože ocenit za svou nelehkou práci byste si zasloužili opravdu všichni. Přesto jsou mezi námi ti, kteří dlouhodobě dosahují vynikajících výsledků. A já mám tu čest vám je dnes představit. Ocenění dnes bude uděleno paní magistře Lence Zvoníčkové, psycholožce ze základní školy Mánesova Otrokovice. Prosím o medailonek. Magistra Lenka Zvoníčková pracuje od září 2011 v základní škole Mánesova jako školní psycholožka. Dokázala stabilizovat pozici školního psychologa v systému instituce a začlenit ji jako plnohodnotnou součást nejenom v životě školy, ale i v rámci Zlínského kraje. K práci školní psycholožky ji přivedlo jedno osobní setkání. Bylo to určitě oslovení pana ředitele Podzimka, který mě oslovil, jestli bych neměla o tuto práci zájem, a tak nějak jsem si dala dohromady výhody rodinného života, že to je v místě bydliště, dala jsem si výhody tady té práce, protože opravdu je to práce rozmanitá, školního psychologa, tak slovo dalo slovo a jsem tady čtvrtým rokem. Na gymnáziu jsme měli psychologii jako předmět, takže to určitě byly takové první kroky, které mě oslovily. Pocházím z rodiny, kdy tatínek byl lékař, ale tímto směrem jsem se ubírat nechtěla, takže to bylo i takové, maminka byla učitelka, takže to je takové něco mezi tím, mezi lékařstvím a učitelstvím, takže asi toto byl nějaký takový důvod, že jsem se rozhodla pro psychologii a určitě mě zajímala práce s lidmi a nějakým způsobem jim pomoct nebo být při té jejich cestě objevování sebe, že jim můžu být nápomocná. Práce školního psychologa má široký a rozmanitý záběr. Činnost se zaměřuje převážně na děti, ale také na rodiče a pedagogy. Paní Zvoníčková se snaží poctivě naplňovat všechny oblasti svého působení. Pro každého příchozího si vždy najde čas a společně hledají možnosti řešení. Jsou to děti s poruchou pozornosti, hyperaktivní, děti s diagnózou ADHD, takže je to práce s dětmi a práce s rodiči. Ale mám i takový balík dětí, když to teda nazvu, symbolický balík, děti úzkostné, děti, které si nevěří, děti, které hledají nějaké to svoje místo v životě i na té budoucí cestě, protože teď třeba mluvím o těch dětí z druhého stupně a nemají v podstatě s kým by toto sdíleli, takže to teďka mě naskočily i tato témata s dětmi. Já to vidím v tom, že ty děti jsou bezprostřední, ty děti jsou takové jako kdyby přímé, řekla bych až někdy co na srdci, to na jazyku. A jde vidět i taková ta tvárnost, že ty informace, ty, které třeba dostávají, tak protože beru, že ty děti tady většinou u mě chtějí být, takže chtějí i na tom pracovat. Na druhou stranu někdy ti rodiče nebo ti dospělí jsou takovým brzdítkem, protože dítě bez té jejich pomoci třeba té změny nedosáhne. S jednotlivými žáky pracuje na žádost rodičů, na doporučení pedagogů či na žádost a zájem dětí. Individuální konzultace vede v duchu příjemného setkání. Vedle rozhovoru využívá rozmanité projektivní techniky. Práce školního psychologa je na jednu stranu, líbí se mi v tom, že je pestrá, že opravdu to není nějaká, nehrozí, že bych byla rutinní, že bych pracovala rutině, jo, že by to bylo, že bych přišla a furt dělala to stejné, to ne. Je to pestré, je to prostě ten záběr je hrozně široký a to je taková někdy i ta nevýhoda, že je někdy až moc široký, jo, takže
Já řeším v podstatě od práci se třídou, ve smyslu to, co jste i dneska viděli, takový ten komunitní kruh, pracovat s dětmi, když není v uvozovkách problém, jo, kdy se prostě učí spolu komunikovat, spolu se učí vycházet, až po práci se třídou, kde problém je, kdy třeba ty chování k sobě navzájem není ideální. Další stránkou jsou vlastně ty individuální konzultace s dětmi, takže já během toho dopoledne mám tady vlastně i děti, kdy pracujeme individuálně, poradensky, troufnu si tvrdit, že i terapeuticky, jo, že to opravdu. Používám prvky relaxace, používám projektové techniky, kdy ty děti si něco jako kdyby zkouší a že to po tu práci s rodiči, dá se říct, s celou rodinou taky pracuji a taky práce s učiteli. Magistra Lenka Zvoníčková získává ocenění za pedagogickou činnost ve vzdělávání a výchově žáků a za aktivity, kterými přispívá k dobré atmosféře ve škole. Já prosím paní Zvoníčkovou, aby přišla po červeném koberci převzít ocenění a prosím o předání ceny pana starostu. Leničko, já ti položím otázku, kterou budu klást i všem ostatním. Co považuješ za největší úspěch své dosavadní pedagogické kariéry? Co považuji za největší úspěch? Tak možná v tuto chvíli, že stojím tady, tak to je takové pěkné ocenění, moc krát děkuju. A za můj úspěch považuji to, když ode mě ty děti odcházejí s úsměvem, když ode mě odchází rodina s úsměvem, když se ke mně rodina vrací jenom proto, aby mi řekla, že na nějaké cestě jejich životem jsem byla takový důležitý prvek a že jim to třeba pomohlo v dalším vývoji. Takže tady ty návraty asi těch dětí a rodin jsou pro mě takovým příjemným. Takže i za mě, já ti moc děkuju. Paní ředitelka si do... Pardon. No, ona se pořád možná. Dovoluje pogratulovat. Já se omlouvám, Marci. Dobrý podvečer, já jsem Marcela Jaboříková. Já jsem si dovolila ten mikrofon vzít jednak proto, abych omluvila pana ředitele, protože z osobních důvodů a z důvodů, které se udály v jejich rodinném životě, dneska se necítil na to, aby přišel, takže ho omlouvám, ale srdečně vás všechny zdraví. Já se připojuju k té gratulaci, doufám, že Lenka nás na cestě tím naším školním životem bude provázet hodně dlouho, takže jí moc děkuju za odvedenou práci a gratuluju. Myslím si, že je inspirací nejenom pro nás, ale i pro ta další školní poradenská pracoviště, která vznikají v širokém okolí. Mám tady ještě jednu kytku, já bych si dovolila, kromě Lenky, ještě předat, nebo chtěla jsem předat kytku kolegyni, která od nás letos odchází do důchodu, ale bohužel ji tady nevidím, takže kytku dostane zítra. Říkala, že přijde a nevím, co se stalo. Takže symbolicky na dálku zdravím naší tušku, která o nás učila v závěru své pedagogické kariéry, ale myslím si, že odvedla obrovský kus práce, takže doufám a věřím, že se jí v důchodě bude dařit a že si ho užije hodně dlouho. Jako některé naše kolegy, některé zdravím a které mají některé kulaté, některé půlkulaté narozeniny, takže všecko nejlepší svačce grebeníčkové. Pro ty z vás, kteří vzpomínáte stejně jako my na našeho bývalého pana školníka, tak měl 75, dožil se ho v úžasné kondici, takže i panu školníkovi Tomečkovi všecko nejlepší na dálku, my už jsme mu přáli. Tak, a to je všecko, takže hezký večer. Já děkuju a ještě jednou gratuluju.
Já bych vás ještě chtěla jednou pozdravit, milé dámy a pánové, popřát vám krásné odpoledne a dovolte mi jenom pár slov ocenění, protože mi to nedá, abych neřekla to, co mám na srdci. Já bych chtěla moc poděkovat radě města Otrokovice a chtěla bych poděkovat zejména školskému odboru v čele s paní Šopíkovou, protože ta je velká faninka školní psychologie. A troufám si tvrdit, že za všechny tři školní psycholožky v městě Otrokovice, že děkujeme za tady tuto podporu a Otrokovice jsou raritou v České republice, protože všechny tři základní školy jsou podporovány městem ve funkcích školního psychologa, takže teď asi přibude ještě jedna rarita, že byť nejsem pedagogický pracovník, tak jsem oceněna jako pedagogický pracovník, ale to už si musí tam nahoře nějak vymyslet, jestli nám dají jinou škatulku. Chci poděkovat vedení města, panu řediteli, paní zástupkyni jedné i druhé, Javoříkové i Rajskupové, za jejich podporu, protože kdykoliv přijdu, tak řeknou, co ta otravná Zvoničková tady chce, ale nikdy mě ještě nevyhodili, takže doufám, že to bude tak i nadále. Bez pedagogů, kolegů, učitelů by ta moje práce nebyla komplexní, protože, jak jsem mluvila i v tom medailonku, práce s dětmi je kolečko, kdy se na tom podílím malou měrou já, rodiče, samotné dítě, ale i ti pedagogové, takže moc krát vám děkuju za tady tu podporu a vstřícnost, kterou od vás mám. A rodině si dovolím poděkovat doma, vám chci popřát krásné jaro a jak už bylo řečeno, je toho teďka moc, tak takovou malou prosbu nezapomínejte na sebe. Změna je vždycky možná. Děkuju vám. A já děkuju vaši práci. Do pomyslné síně slávy mezi ty nejlepší z našich škol se zařadila i paní magistra Pavlína Herentýnová, učitelka ze základní školy TG Masaryka. Prosím o medaili. Magistra bakalářka Pavlína Herentýnová působí jako učitelka základní školy Tomáše Garrigua Masaryka. Je velmi zkušenou pedagoškou, která ve své práci používá jednak klasické a ověřené metody práce, ale i nové metody, a to tak, aby její hodiny byly přínosem pro všechny žáky. Co se týká mého vztahu ke školství obecně, tak si myslím, že takové počátky ve mně tohoto zájmu vzbudila moje maminka, která také pracovala jako učitelka, sice v mateřské škole, ale nějaké ty základy k vztahu k práci s dětmi tady určitě byly. No a další moje vlastně studium vedlo na střední pedagogickou školu v Kroměříži a nadále potom na Univerzitu Palackého v Olomouci, kde jsem studovala Filozofickou fakultu obor český jazyk dějepis. A tady jsem už začala se tímto oborem zabývat podrobněji, detailněji, no a domnívala jsem se, že práce s dětmi bude to, co mě bude v životě bavit. Již šestým rokem pod jejím vedením pracuje ve škole školní žákovský parlament. Paní učitelka vede žáky k toleranci a vzájemné spolupráci, jak mezi žáky, tak i mezi žáky a pedagogy a vedením školy. Na práci s dětmi mě nejvíce baví to, že vlastně je vidět po těch čtyřech letech, když mě přichází do šesté třídy a vychází z deváté třídy, že v nich zůstaly nějaké informace, nějaké životní zkušenosti nebo nějaké poznatky, které třeba nadále budou moci využít ve svém životě, jak už osobním, tak profesním. A nejvíce mě těší, když se stane to, že přijde žák, kterého jsem učila na základní škole a také se sám dá na pedagogickou dráhu a přijde k nám na svoji praxi. S velkým elánem se pustila do využití nejnovějších technologií ve výuce. V rámci projektu Flexibook se stala jednou z prvních učitelek v republice, které ve výuce využili prostřednictvím tabletů interaktivní učebnice. K práci s tablety nás přivedl projekt nakladatelství Fraus, takže tady byl ten prvotní impuls, ale jinak práci s moderní technikou se snažím učit se i sama v soukromém osobním životě, a to zejména proto, že si myslím, že jinak bychom jako učitelé mezi mladými neobstáli, kdybychom se trvávali na těch starých metodách, a tím také se snažíme přiblížit se tomu světu těch mladých lidí, protože oni jsou v tomto hodně napřed, takže myslím si, že tím, když jim tu výuku zprostředkujeme způsobem třeba využití iPadu v hodinách,
tak určitě je to pro ně práce atraktivnější a snad je to trošičku více baví. Již několik let realizuje projekt Příběhy bez práví. Připravuje pro žáky studijní vzdělávací zájezdy do Polska a Velké Británie, organizuje recitační a literární soutěže a také připravuje žáky na olympiády z českého jazyka a dějepisu. Je pravda, že školství obecně se potýká se spoustou problémů, prochází mnoha reformami, přicházejí noví ministři a tak dále, ale přesto si myslím, že ten základní vztah učitel a žák bude pořád stejný, že pořád tady bude osobnost toho učitele, která může z malého dítěte, které k nám do školy přichází, vychovat samostatného, sebevědomého člověka a tady si myslím, že to bude pořád stejné. Magistra bakalářka Pavlína Herentinová získává ocenění za dlouholetou pedagogickou činnost a významný přínos při vzdělávání a výchově dětí, zejména za výborné pracovní výsledky a za aktivní činnost pro školu i pro město. Prosím paní učitelku, aby přišla tam na pódium a prosím pana místostarostu, aby předal ocenění. Prosím fanfáru. Tak, paní učitelko, a stejná otázka jako pro předchozí oceněnou, co považujete za největší úspěch své dosavadní kariéry pedagogické? Tak já se přiznám, že jsem nad tím teda už trošičku přemýšlela po té první položené otázce a myslím, že všichni pochopí tady, co sedí v sále, že tím největším úspěchem asi, že po těch 20 letech tady ještě stojím. Využít tady té situace, že bych ráda poděkovala také jako moje předchozí kolegyně. No a ráda bych poděkovala z tohoto místa hlavně vedení města, protože je mně jasné, že není vždycky snadné dostat peníze tam, kde bychom je rádi viděli. Také bych chtěla poděkovat vedení naší školy, což znamená paní ředitelce a paní zástupní ředitelky, za velice takový profesionální, ale přitom lidský přístup při řešení různých situací, tak jak je život ve škole přináší. No a samozřejmě v neposlední řadě bych chtěla poděkovat všem svým kolegyním a kolegům, protože ani ten nejlepší voják sám v poli by toho mnoho nezmohl. Takže ještě jednou si toho moc vážím a moc vám všem děkuji. Děkuji vám a gratuluji ještě. Dalším otrokovickým pedagogem, který převezme ocenění z rukou starosty města, je Renata Dovrtělová, vychovatelka školní družiny na základní škole Trávníky Otrokovice. Prosím o medaili. Renata Dovrtělová působí od roku 1986 v základní škole Trávníky. Odstartovala v ní svoji pedagogickou kariéru a škole je věrná doposud. Začínala jako skupinová vedoucí tehdejší pionýrské organizace. V roce 1989 pokračovala v práci jako vychovatelka školní družiny a na této pozici pracuje dodnes. První kroky byly ty, že vlastně už jako malá holka jsem už vlastně v mateřské školce, tam mě vlastně inspirovala paní učitelka Libuška, která byla strašně hodná a strašně vlastně byla mým vzorem. Takže od té doby vlastně já jsem měla pořád jenom v hlavě jako stát se paní učitelkou a to mi vlastně vydrželo až po tu základní školu, kdy se volila nebo byla volba povolání. Úplně nejvíc mě baví ta kreativnost, to, že vlastně můžu cokoliv těm dětem dávat ze sebe, jakoby jít vzorem dětem, být jim vzorem. Baví mě vlastně to, že je to pokaždé jiný ten den, jiná ta práce, děti reagují jinak, jo, pokaždé jiná nálada. A já jim vlastně můžu u toho být, můžu jim pomáhat, různě vyřešit problémy jejich.
trápení, jo, radost. Dětem se Renata Dovrtilová věnuje vždy s plným nasazením. Zvládne bez problému malé rošťáky, které vždycky spolehlivě srovná do latě. Svým maminkovským přístupem a tím, jak je na děti náročná, ale zároveň by za ně i dýchala, si získává sympatie nejenom svých svěřenců, ale také jejich rodičů. Je příkladem vzorného pedagoga. Měl by hlavně být trpělivý, měl by být příkladem pro ty děti. Měl by být veselý, optimistický, měl by být usměvavý, pořád naladěný. To si myslím, že je strašně důležité, protože jakoby oni odráží to, co ten pedagog vlastně vyzařuje, tak ty děti to potom vrací zpátky. V rámci školní družiny vede zájmový útvar logopedie. Říká, že má vždy společně s dětmi radost za každou nově zvládnutou hlásku. Kreativita paní Dovrtilové a množství výtvarných nápadů je vidět i na zpracování školní trávnické kroniky. Vede ji už 5 let. Pravidelně se účastní lyžařských kurzů, škol v přírodě a sportovních akcí a vždy jako spolehlivý školní zdravotník. Pokaždé se ale ráda vrací zpět do školní družiny, která funguje od odemčení školy až po odchod posledního žáka. Provoz školní družiny začíná už ráno v 6 hodin, kde děti od 6 hodin, prostě do 7:30, než začne vyučování, tak už tady pobývají ve družině. Odpoledne, vlastně, když skončí vyučování, zase odchází s paní učitelkou sem do družiny, my je přebíráme, jdeme s dětmi na oběd a po obědě je odpočinková činnost, kdy čteme pohádky, klidové hry na koberci, povídáme si, vyprávíme si, no a potom pokračuje vlastně rekreační a zájmová činnost. Zrovna teď máme takovou rekreační činnost, kdy opravdu si hrají spontánně podle toho, co je baví. Každý si vybere tu činnost, kterou má rád. Renata Dovrtilová získává ocenění za dlouholetou pedagogickou činnost a významný přínos při vzdělávání a výchově žáků, zejména za nadstandardní výkon v pedagogické profesi a za přínos k rozvoji zájmového vzdělávání dětí ve školní družině, kde pracuje jako vychovatelka. Fanfára pro paní vychovatelku, prosím na pódium. A prosím pana starostu. Předání ocenění. Znáte, mám ji zopakovat. Co považujete za největší úspěch ve své pedagogické kariéře? Tak největším úspěchem, jak už řekla děvčata přede mnou, je to vlastně, že tady můžu dneska stát za těch 28 let odpracované práce, že myslím, že člověk si to opravdu zaslouží i ostatní všichni, co tady jste, byste si to zasloužili. A jinak vlastně... Co bych řekla, že jsem ráda, že práce mě pořád ještě baví, že mě opravdu nepřestala bavit. Těší mě to, mám radost těch dětí, těším se každý den na ně, opravdu. Takže to je to, co mě naplňuje vlastně a proč tu práci dělám. Moc mi to těší a baví. My máme zase radost vás. Děkuji. Děkuji. Jestli bych mohla teda ještě poděkovat, tak bych chtěla poděkovat městu Otrokovice vedení za to, že tady tuto příjemnou akci organizuje pro nás. Určitě to moc fajn. Dále bych chtěla poděkovat vedení naší školy trávnické za to, že takto taky ocení naši práci. Moc děkuju. Dále mým kolegyním, kolegům za spolupráci, za podporu, která je strašně důležitá, aby všechno šlapalo, jak má ve škole. Myslím, že to je všechno, no a i rodině teda. Protože někdy je to náročné, aby manžel i ta rodina, aby
někdy se naposlouchali těch problémů ze školy a tak, tak trpělivě poslouchají, takže jim taky moc děkuju. A já vám přeju hodně síly a radosti z vaší práce. Děkujeme. Z mateřské školy Otrokovice je oceněná paní učitelka Lenka Staková. Prosím o medailonek. Lenka Staková je od roku 2007 učitelkou v mateřské škole Otrokovice. O rok později se začala věnovat intenzivně výuce anglického jazyka. Díky ní se dnes ve všech pracovištích mateřské školy Otrokovice děti seznamují se základy angličtiny. A co jí přivedlo k práci s dětmi? Za to může, přiznám se, moje sestra, která byla o 6 let starší a která od malička si hrávala s panenkama. A vždycky v tom našem pokojičku seděly všechny panenky, co jsme měli, a všechny dostávali známky a všechny byly vychovávány a vedeny k tomu, že teda bude paní učitelka a že bude rozdávat jedničky, a mě pořád to táhlo spíš těm menším dětem, než rozdávat ty jedničky, kdy už ty děti člověk tak nějak musí, nemůže poctivě srdíčky hodnotit, ale musí podle toho, jaké podávají výkony. Takže proto ta mateřská škola. Než přišla Lenka Stakeová do mateřské školy v Otrokovicích, prošla si mnoha jinými zařízeními a také stála u zrodu pobočky mateřské školy Jana Žižky. Tak cesty byly složité, protože když jsem odmaturovala, bylo období, kdy vůbec nebyly místa, takže jsem dostávala neustále zástup. A pak se jednou stalo, že jsem dostala místo na staré školce tady v Otrokovicích, a zrovna období, kdy školka tady tahle naše, mateřská škola Jana Žižky, se stavěla od základu, a měla jsem tu možnost, že jsem byla u toho, že jsem ji otvírala a byla u těch začátků. Svým nadšením dokáže strhnout ostatní pedagogy k novým projektům a jak už zaznělo, ten hlavní je výuka angličtiny. Výuce angličtiny jsem došla proto, protože jsem to měla jako svůj deficit, protože vždycky, když jsem měla do zahraničí a neuměla jsem otevřít pusu anglicky, tak jsem se cítila strašně hloupě a strašně mě to mrzelo, protože i vlastní děti jsem dala, aby se učili němčinu, protože byla doba za mě, když jsem byla mladá, že se propagovala němčina a chodila jsem na jazykovou školu Mánesova, učila se německy, a ta angličtina mě přišla neskutečně těžká. Výslovnost složitá, písmo jiné, všechno jiné, a chtěla jsem vlastně usnadnit těm dětem, aby tyto problémy neměli. A když jsem někdy už hodně pozdní věku s angličtinou začala, tak jsem vlastně měla tu touhu to naučit ty děti ne z důvodu, aby uměli mluvit plynulým jazykem, ale z důvodu toho, aby ten jejich mozeček se na ten cizí jazyk nachystal. Protože je to i vědecky už podložené, že čím dříve to dítě se setká s tím cizím jazykem, formou hry, formou básniček, říkadel, tak si vlastně ten jeho mozeček udělá jak kdyby šuplík na ten jiný jazyk a tím pádem má to učení snadnější. Takže tím jsem si vlastně splnila to svoje přání, které jsem nemohla aplikovat na vlastních dětech, takže mám možnost ho aplikovat teď na těch malých, co chodí do naší školky. Lenka Staková se dlouhodobě věnuje dětem při školách v přírodě. Mezi její dovednosti patří i znalost logopedie nebo cvičení jógy. Její přístup k životu a práci je plný energie. To se projevuje i v práci s dětmi, u kterých je velmi oblíbená. Na práci s dětma ve školce mě baví to, že děcka mají ze všeho radost. Oni jsou spontánní, oni jsou upřímní, oni jsou čistí. A když jim člověk nachystá ten program nebo tu řízenou činnost podle představ, které si myslí, že jsou pro ně nejlepší, tak oni jim to vrací plným srdíčkem, plnými doušky, a to je, co se nedá ocenit finančně, to je prostě ze srdíčka do srdíčka. Vím, o čem mluvím, protože jsem byla několik let v soukromém sektoru, podnikala jsem s manželem a tady tohle jsem tam nenacházela, proto jsem se vrátila zpátky do mateřské školy a proto mě to neustále táhlo k těm malým dětem, protože ty jsou opravdu čistí. Lenka Staková získává ocenění za dlouholetou pedagogickou činnost u dětí v předškolním vzdělávání a za práci koordinátorky výuky anglického jazyka s dětmi a dlouholetou práci s dětmi při školách v přírodě.
Petra pro paní učitelku z mateřské školky a prosím na pódium. Prosím také pana místostarostu. Přišel předat ocenění. No, paní ředitelka se připojuje ke gratulacím. Já bych chtěla jako ředitelka mateřské školy Otrokovice paní učitelce z takové poděkovat. A vidíte to, že prostě si se jednou někdo učitelkou narodí, tak se tam vždycky vrátí do té školy. Takže já jí moc krát děkuji, abych poprosila Pávla, já tady mám schovanou kytku. Protože... Protože vidíte, že paní učitelka Staková je taková jak svěží jarní vítr a miluje jaro a miluje jarní kytky, tak má od nás takovouto kytku. Takže ještě jednou děkuji. A ještě bych si dovolila poděkovat všem mým paní učitelkám. Vždycky, když řeknu někde na školení, když se mě ptají, kolik má mateřská škola Otrokovic pracovníků pedagogických a já řeknu 47, tak všichni jako říkají, ježiši, to je, takže všem děkuju, těm poděkuju potom já osobně. A ještě bych chtěla, tak jak paní zástupkyně Javoříková, bych chtěla se rozloučit s našima dvěma dlouholetýma pracovnicemi, které v letošním roce odcházejí do důchodu. A já bych teda na pódium pozvala dvě naše paní učitelky, paní učitelku Danuši Budkovou a paní učitelku Alojzi Matuchovou, abych jim ráda tady veřejně poděkovala za jejich práci a rozloučila se s nima a popřála jim v tom jejich zasloužilém důchodu hodně zdraví a hodně štěstí, tak prosím na pódium. Paní učitelko, na vaši otázku. Třeba. Tak samozřejmě za velké štěstí považuji to, že jsem se vrátila zpátky ke své profesi. Protože všichni víme, že byla doba, kdy se školky zavíraly, kdy učitelky odcházely, byť už dobrovolně nebo nedobrovolně, a proto ten odchod na krátkou dobu. A celou dobu jsem věděla, že práci, kterou dělám, bylo opět na 100%, ale prostě byla to práce, která mě nebavila a neviděla jsem v ní smysl. Neviděla jsem v těch papírech, těch číslech, těch účtách, že to prostě k něčemu je, že je to prostě nutnost, kterou nařizuje stát a kterou prostě člověk musí plnit. Ale neměla jsem s ní radost. A proto, jak se mě naskytla možnost se vrátit a vrátit se dokonce zpátky na školku, kterou jsem otvírala, jsem byla hrozně šťastná. A ty děti, které každý den mám, které jsou v té třídě, mi to vrací opravdu denodenně svým úsměvem a svou spokojeností a radostí a naplňují vlastně naspátek a dávají tu energii naspátek mě. Takže za to jsem moc vděčná a moc děkuji. Paní učitelko, my taky gratulujeme k vašemu ocenění a přijde na hodně úspěchy vaší práce. A samozřejmě ještě bych chtěla poděkovat, protože bez těch svých kolegyň u nás ve školce je to trošku složitější, protože jsme na třídě dvě. A pokud se ty dvě kolegyně nezhodnou a netáhnou za jeden pro vás, tak nemůžou dosahovat úspěchů a nemůžou dosahovat toho, že ty děti jsou šťastné. A samozřejmě bych chtěla poděkovat i městu Otrokovice, protože bez podpory finanční by celý ten projekt v té angličtině nebyl možný. A bez silné opory paní ředitelky by se tohle všechno neuskutečnilo. Takže moc krát děkuju. Za Dodoma Sluníčko je radou města Otrokovice oceněna paní Eva Doležalová. Prosím o medailonek.
Eva Doležalová od roku 2001 pracuje v Domě dětí a mládeže Sluníčko Otrokovice v odloučeném pracovišti Centra volného času jako pedagog volného času pro zájmové vzdělávání. Věnuje se všem věkovým skupinám. Její nejsilnější stránkou je ale práce s dětmi předškolního a školního věku. Plánuje a organizuje pro ně pravidelnou, příležitostnou a také táborovou činnost. První krůčky k pedagogické práci byly tady v Otrokovické naději, kde jsem vlastně byla celkem 4 roky. Pak jsem z nějakých rodinných důvodů musela odejít a vrátila jsem se sem do Sluníčka, kde jsem už 14. rok. K dětem myslím, že přivedla mě moje maminka, která je učitelka v mateřské škole, a tak nějak odmala jsem s ní vlastně tuto práci sdílela. Chodila jsem za ní. Eva Doležalová je komunikativní, iniciativní, aktivní, cílevědomá a spolehlivá. V průběhu zájmového vzdělávání prokázala mnohokrát svou kreativitu, vnímavost a nesmírnou obětavost. Na střední škole jsem se věnovala dětem z dětského domova. Hráli jsme maňaskové divadlo, jezdili jsme s nimi na zájezdy, pořádali jsme různé akce se spolužečkami ze střední školy, takže už tak nějak pomalu to směřovalo k tomu, že tuto práci dělat budu a tato práce mě baví. Ve Sluníčku pracuji převážně s dětmi předškolního věku, ale taky i se školáky. Můj obor je takový výtvarný, mám ráda hodně výtvarku, takže mám všechny kroužky výtvarné. Potom mám pohybové pro mladší školní věk. Plánuje a organizuje hry, soutěže, výstavy i víkendové akce, kde si aktivně odpočinou celé rodiny. Díky její kvalitní práci s dětmi, žáky, studenty i dospělými se zasloužila o kvalitnější image organizace Dům dětí a mládeže Sluníčko Otrokovice. Baví mě být s těmi dětmi, baví mě vlastně ten čas trávit s nimi, ne samozřejmě v kanceláři u papíru, což je taky nutné, ale ten čas strávený s těma dětskama mě naplní, když mám špatnou náladu, vždycky v tom kroužku mě to nějak povzbudí a děcka tím, že mi to oplácí třeba úsměvem nebo svou spokojeností, to je pro mě prostě, mě to nabije na další den, na další měsíc, na další akce, na nějaké nové zážitky, a to mě na té práci baví. Eva Doležalová získává ocenění za dlouholetou pedagogickou činnost a významný přínos při vzdělávání a výchově dětí, zejména za práci pedagoga volného času pro zájmové vzdělávání odloučeného pracoviště Centra volného času a práci s dětmi předškolního a školního věku. Prosím paní Doležalová na pódium, fanfára pro paní učitelku. A prosím pana starostu, aby předal ocenění. Děkuji. Prosím, ještě zapozujte pro fotografii společně. Tak, paní učitelko, máte prostor, ale já jsem si všimla, že v medailonku jste už poměrně na moji otázku odpověděla. Takže dobré odpoledne. Mám teda, přiznám se vám, že mám velkou trému před vámi. Jste kolegové, kteří mají rozhodně víc určitě praxe než já. Já jsem tak v polovině svojí cesty a je to pro mě takové jednodušší, bylo pro mě, kdybych mohla stát před dětmi. Nicméně chtěla bych moc poděkovat hlavně svým kolegům a vlastně vedení celému Sluníčku, protože my jsme taková správná parta. Mám kolegy, kteří se nebojí se mnou uskutečňovat mé nápady a plány, a chtěla bych také poděkovat ještě speciálně jedné mojí kolegyni, se kterou jsem na pobočce Centra volného času v Těpšenčíkové, která je taky mou velkou oporou, a chtěla bych poděkovat své rodině, protože ti tu práci se mnou žijí, takže víte, o čem mluvím. Děkuji. Děkujeme také, paní ředitelka, se připravuje ocenění. Samozřejmě vám všichni gratulujeme a přejeme hodně úspěchů v další vaší práci. Děkuji vám. Určitě, paní ředitelka. Příjemný den. Já bych
taková ta skromná slova trošičku pozvedla, protože Eva takový člověk je, ale ona je chrlič, ona je babič, ona je úžasná ženská, která to umí se všemi věkovými skupinami a mává dobře i s námi, protože ona, když se za něčím opravdu postaví, tak ji o tu věc jde, ona ji dosahuje, to kvalitní kamarád, kvalitní pedagog a je výborným týmovým hráčem. Děkuji. Děkujeme za návrh na ocenění. A posledním oceněným pedagogem v této kategorii je paní učitelka ze Základní školy praktické a speciální, paní magistra Jaroslava Hradilová. Magistra Jaroslava Hradilová je dlouholetá pracovnice Základní školy praktické a Základní školy speciální Otrokovice. Působí v ní již od roku 1989. Dosahuje vynikajících výsledků v práci s žáky se speciálně vzdělávacími potřebami. Můžu říct, že jsem to měla trochu s objížďkama, protože jsem začínala původně jako učitelka mateřské školy a jelikož spousta dětí, tak jako dnes, špatně mluvila, tak jsem si udělala logopedický kurz a nacvičovala jsem s nimi správnou výslovnost hlásek. No a rozhodla jsem se, že budu studovat logopedii, tedy speciální pedagogiku v Olomouci. No a až jsem byla na studiích a poznala jsem děti tehdy ze zvláštních škol a z jiných druhů škol speciálních, tak jsem se rozhodla tady pro toto povolání, které dělám dodnes a vlastně letos je to 40 let, co učím. Je praktičkou ve svém oboru, velmi iniciativní, kreativní, se spoustou nápadů vedoucích k rozvoji školy i výchovně vzdělávacího procesu. Dlouhá léta pomáhá žákům s profesní orientací, vede školní kroniky, kroužky vaření a v současné době pečuje také o okolí školy a školní pozemek. Věnovala se rozvoji individuální logopedické péče. Dlouhodobě pracuje jako preventista sociálně patologických jevů ve škole. Kdysi kdo si řekl, že, nevím už kdo to byl, že učitelské povolání je nádherné, krásné, že je to, jako byste stál na břehu moře vstříc stále novým a novým vlnám nových mladých generací. A tak toto je. Jednak to, že pořád musíte jít dál, pořád se musíte vzdělávat, pořád máte nové děti, nové lidi, musíte s nimi pracovat, tak tady toto. No a potom ten fakt, že těm dětem, kterým teda nebylo dáno do vínku úplně všechno, jako těm takzvaně normálním, takže jim pomáháte. Pomůžete začlenit se do života, pomůžete najít si práci dětem ze speciálních škol nebo vybrat si to vhodné povolání. Tak to je asi tak všechno. Magistra Jaroslava Hradilová získává ocenění za dlouholetou pedagogickou činnost a významný přínos při vzdělávání a výchově dětí, zejména za vynikající výsledky v práci s žáky se speciálně vzdělávacími potřebami a za iniciativu, kreativitu a nápady vedoucí k rozvoji školy i výchovně vzdělávacího procesu. Já prosím paní učitelku na pódium a prosím pana místostarostu, aby předal ocenění. Děkuju. Fanfára pro paní učitelku. Takže milá Slávinko, já bych ti chtěla moc pogratulovat k tomu nádhernému ocenění. Holky hrdinsky řekly, že půjdou sem na pódiu a teď se tam na mě usmívají, takže to nezvládli. Nicméně, velké gratulace nejenom za mě, ale za nás, za všechny. A určitě bych ti chtěla moc poděkovat za veškerou práci, kterou jsi dělala, kterou doposud děláš pro speciální školství.
všichni potleskem připojujeme panu učiteli. Máte prostor. Dobrý den, tak teď to, co všichni, že? Ano, to, co všichni. Neřeknu nic nového. Každého určitě potěší návraty. Ty návraty žáků zpátky do školy, aby se pochlubili, co dokázali, jak se jim daří. A já nejsem výjimka, mě samozřejmě potěší žák, který se opakovaně za mnou vrací a který dřív po mně ze zadních hlavic házel žákovskou knížku a češtinský sešit z diktáty před mýma očima roztrhal a pošlapal. Takže ten, když přijde, tak to mě opravdu potěší. A jinak děkuji všem, městu za ocenění, vedení školy za návrh, celému kolektivu a taky mému manželovi za podporu a kritického ducha, který mě provází celým naším manželstvím. Děkuji všem. Pane ředitelku, samozřejmě všichni moc a moc gratulujeme a děkujeme za vaši práci. A paní učitelko, já mám pro vás ještě, a samozřejmě nejen pro vás, takové drobné překvapení, které jsem nemohla odmítnout. Prosím, vychutnejme si se zatajeným dechem vystoupení. Oceňování v kategorii volnočasových pracovníků s dětmi a mládeží. V této kategorii je oceněn Pavel Chromek, pracovník do domu Sluníčko.
Pavel Chromek pracuje od roku 2005 v Domě dětí a mládeže Sluníčko Otrokovice jako pedagog vykonávající dělčí činnost. Je vedoucí zájmového útvaru rybáři. Kroužek má v Otrokovicích dlouholetou tradici. Pavel Chromek má vynikající schopnost předávat dětem, žákům i studentům dovednosti ve volnočasových aktivitách, což se projevuje také při táborové činnosti, kde působí několik let jako oddílový vedoucí. Začalo to vlastně tím, že můj syn začal chytat, když byl malinký, a potom, jak se dostal do té první, druhé třídy, tak jsme teda šli udělat oficiální papíry. No a přišel jsem sem do kroužku vlastně s ním. No a tady jsem viděl vlastně kamaráda, který děti vedl, tak jsme se dali dohromady, tak jsem mu nabídl svoji pomoc. No a tím to vlastně začalo. A jede to vlastně už v podstatě 12-15 roků. No. Pavel Chromek umí dětem poradit a také je podporuje při výuce všech potřebných znalostí. Je to učivo, co se týká ryb jako takových, rybářských zákonů. Pak to rozvíjíme víceméně takovou nějakou legrační formou, aby děti věděli, co můžou, co nemůžou. No a učíme jich ty naše triky, které my už známe jako staří rybáři, tak jich učíme, aby nešli úplně od začátku, od nuly, tak jich učíme už ty naše triky. Vedle klasického kroužku pomáhá organizovat i další volnočasové akce, zaměřené především na rybářská témata. Pořádáme vlastně víkendové akce, pořádáme tábor rybářský. Víkendovky jsou 3 dny, tábor bývá 10denní, takže ty děti se mají kde vyřádit. Samozřejmě není to jenom o rybaření, jsou tam různé hry, takže si myslím, že dojdou děti si na své tam. Mít na starost kupu dětí a pohybovat se u vody není žádná legrace. Přesto si Pavel Chromek dokázal vždy poradit a na prvním místě je u něj zdraví dětí. A tak samozřejmě bezpečnost, to je v první řadě, protože pořád musíme hledět na to, že ty děti jsou u vody. Celý den v podstatě se pohybují kolem vody a nedej bože, aby se opravdu něco stalo. No a pak jsou to ostré háčky, které už jsme vytahovali, jak z ruk, tak z noh, takže to známe. Ještě před rybářským kroužkem se věnoval i jiným odvětvím zájmové činnosti. Před rybářama jsem dělal s malýma hasičama, jezdívali jsme 6 roků na závody. Jakési ocenění bylo, nebylo to ty nejvyšší, ale tak děcka se bavili. My jsme se bavili s něma. A na závěr nesmíme zapomenout na nejdůležitější téma všech rybářů a tím jsou jejich úlovky. Jak si vedou děti pod dohledem Pavla Chromka? Každý tábor, každé víkendovky, každý tábor se něco chytne. Je to vesměs takový průměr, ale už se nám podařilo, že nám tam chlapec chytl krásného 80-centimetrového kapra. Co vyšel tady z kroužku, tak tam chytl kapra 20 kilo. Takže ty úspěchy tam jsou. Samozřejmě nejsou tak markantní jak u dospělých, ale tak děcka jsou šťastné za každou malou rybku a když se podaří větší. Pavel Chromek získává ocenění za významný přínos v oblasti volnočasových aktivit dětí a mládeže, zejména za práci v zájmovém útvaru rybáři a schopnost předávat dětem dovednosti ve volnočasových a táborových aktivitách. A já prosím naši oceněnou osobnost, pana Chromka, aby přišel na pódium. Prosím fanfáru a prosím pana starostu, aby předal ocenění.
Pane Chromko, vy jste mistr nejen svého oboru, ale i dalších oborů. Kde berete tu energii? No, já si myslím, že nejsem žádný mistr. Je to za roky zkušeností, které vlastně v té rybařině, nebo v té rybařině dělám. No a samozřejmě taky trošku s těma dětima, takže už trošku znám ty jejich triky, aby jsme ji zvládli. Vy určitě všetci ji znáte taky, takže... Já vám moc gratuluju. Děkuju pěkně. Já ještě jednou, protože kromě Pavla pracuje na domě dětí ještě 180 externích pracovníků. Je to jeden z chlapů, který obohacuje ten ženský kolektiv a on je také interní pracovník, takže dopoledne pracuje na úvazek úplně jiný a odpoledne se proměňuje v externího pracovníka. Takže já mu za to děkuju a myslím si, že tráví s dětmi krásné chvíle a on to umí. On je šikovný a všem nám také v tom kolektivu doplňuje takovou tu energii toho klidu, tomu závidím. A tady tu jedlou kytičku mu věnuje celý kolektiv, protože Pavel je takový labužník. Pane Chromko, tak ať se vám podaří chytit velkého kapra. A nyní vám sdělím takové malé veřejné tajemství. Je zde mezi námi paní učitelka, která v muzeu Jana Amose Komenského v Uherském Brodě reprezentovala město Otrokovice a získala minulý týden ocenění nejlepší pedagog Zlínského kraje. Je to paní učitelka magistr Ivana Bezděková ze základní školy TG Masaryka Otrokovice. Prosím o to. Prosím paní učitelku na podium a také pana starostu a pana místostarostu, aby předal symbolickou kytičku. Fanfáru pro paní učitelku. Byla také před dvěma lety oceněna jako pedagogická osobnost města Otrokovice. A já zároveň prosím na pódium všechny oceněné ke společné fotografii do pamětní knihy města Otrokovice se starostou a místostarostou města. Takže ještě jednou prosím oceněné na pódium do pamětní knihy. Pamětní knihy se bude fotografovat. Ocenění získali od města Otrokovice finanční hotovost, pamětní list a skleněnou medaili, kterou zhotovila Střední průmyslová škola sklářská Valašského Meziříčí. Vychutnejte si chvilku fotoaparátu a slávy. A ještě jednou vám všem gratulujeme. Děkujeme. Tímto závěrečným oceněním, vážení přátelé,
končí oficiální část dnešního odpoledne. Na závěr mi dovolte rozloučit se citátem Jana Amose Komenského. Nikdo se nerodí pro sebe. Všichni se rodí pro lidskou společnost a vy jste se narodili pro naše děti. Dovolte mi ještě jednou pogratulovat všem vyznamenaným, ale také navrhovatelům a popřát vám mnoho dalších úspěšných let při práci s mladou generací. Za město Otrokovice tlumočím poděkování a hlubokou úctu i vám ostatním, kteří rovněž pracujete s plným nasazením a dosahujete výborných výchovně vzdělávacích výsledků, pomáháte našim dětem růst a dospívat. Přeji si, aby vám vaše krásné povolání přinášelo radost a našim žákům přeji vás. A teď vás zvu jménem vedení města na neoficiální část slavnostního odpoledne i na drobné občerstvení, které je připraveno ve foaje u baru. K hudbě a tanci vám bude hrát K.A. Duet a u baru pan učitel Pavel Jordán. Příjemnou zábavu a protože se nám blíží Velikonoce, tak vám přeji požehnané Velikonoce.